Odjeli jsme na soustředění sem do Frýdlantu, kam jezdíme vždycky, když vyhráme základní část, co se nám povedlo letos. A tady máme klid na práci a klid na tužní kolektivu. Tady ten hotel je parádní, na to si nemůžeme stěžovat a ten zimáček je takový starší, takže. Ale já myslím, že to je pohodě, je to o tom tady smelit partu a myslím, že ten účel to splní. My jsme pojali tady to soustředění, takže chceme se připravit sami vnitřně na playoff a teprve, až budeme vědět, kdo nám připadne jako další tým, tak teprve potom se začneme během jednoho dvou dnů připravovat na soupeře. Ta extraliga je hrozně vyrovnaná, jak všichni to vědí, že jo? Takže říkám, jako lehký zápas nebyl ani jeden, ani nebyl v té sezóně, takže myslím si, že jsme na to připravení. Rozhodně nestupujeme do playoff jako jediný favorit, vstupujeme do playoff jako tým, který má rozhodně nejvyšší ambice, ale je nás tam víc. Já se na to připravuji jako na každý jiný playoff, ale to je úplně jedno. V playoff, jestli jdete první nebo poslední, já si myslím, že v playoff favorit už moc takový není. Říkám, prostě začínáme příští středu a je jedno, koho dostaneme, prostě chceme vyhrát každý zápas. Respektujeme to, že jsme vyhráli prezidentský pohár, což je pro naši organizaci super, ale na druhou stranu víme, že začíná nová soutěž ve středu a my chceme připravení. Ten tým má určitě sílu na to, aby jsme to zvládli. Ta pauza není ideální, ale dvakrát jsme se s tím dokázali smířit a dokázali jsme tu pauzu překonat, takže doufám, že už máme zkušenost a víme, jak naložit s prvními zápasy po takové dlouhé pauze. Možná ten první pár střídání, než se dostanete do toho zápasového modu, ale myslím si, že budeme připraveni. Já myslím, že to není na škodu trochu si odpočinout, vyčistit hlavu od hokeje a určitě do toho vlítneme naplno hned od začátku. Bude to hlavně o nás, jak my se k tomu postavíme, jak my budeme hrát plně si své role. Budeme bojovat a hrát týmově, to celou sezonu to tak hrajeme a není to tady postavit na jednotlivcích, to rozhodně ne. Musím říct, že jako ta parta je tady výborná, takže doufám, že to je další ten aspekt, který nám může pomoct k tomu cíli. Doufám, že Vilda si to přenese a určitě na ní hodně spolíháme. Je to důležitý vlastně kámen naší hry a všeho. Je jedno, jestli tam pošlete první, druhou, třetí nebo čtvrtou lineu, tak by to mělo být. A samozřejmě ty první dvě liney mají trošku víc skill a hrajou trošku víc na puku, ale ta třetí, čtvrtá zase mají hodně energie a když většinou Filip cítí, že ten zápas jde trošku dolů, že tam není té energie moc, tak tam flákne tady ty dvě liney a ty nám vždycky pomůžou, ať už ten tým zavřou do pásma nebo dohrajou nějaký souboj s blokou střelu a to ten tým většinou neskutečně nakopne. Rozhodně budeme muset hrát trošku víc jednodušec v playoff, než jsme hráli doteď a vyvádat se nějaký zbytečný chyb, už to nebude tak jednoduchý. No. Filiniho s Kvápou, že to jsou jako hodně nastandardní rozdíloví hráči a jsem moc rád, že si sedli a doufám, že nás potáhnou tím playoff. Když si to máte s kým dát, tak je to vždycky jednodušší a mě to určitě baví.